V Račicích v areálu umělého vodního kanálu se vedle Ondřeje Sinka připravovali i sestry Jitka a Lenka Antošovy. I přesto, že jsou více mistryně světa seniorské i juniorské kategorie, pro většinu lidí jsou to jména zatím neznámá. To se ale brzy pravděpodobně změní. Budou totiž Českou republiku a také Děčín, ve kterém se narodili, reprezentovat na nadcházejících olympijských hrách v Londýně. Starší Jitka svoji kariéru odstartovala před 12 lety a na svém kontě má už řadu úspěchů. Já jsem začala na podzim 2000, takže teďko to bude 12 let a přivedl mě k němu Strejda, protože to je taky veslář a bratranci pak taky veslovali, takže tak nějak přes rodinu. No. Mladší Lenka vesluje o 2 roky méně, ale i tak má slušnou sbírku úspěchů. K veslování ji přivedla právě její sestra Jitka. Protože už v té době, co jsem začínala, veslovala a bylo to tak, že pan Václav Pazderka, dlouholetý děčínský trenér veslování, měl 3 holky a potřeboval ještě jednu stejně starou do párové 4. Tak řekl segře, aby přivedla tu mladší. Děčínské rodačky se nesmazatelně zapíší do dějin české olympijské historie. Na hrách pod 5 kruhy bude mít Česká republika díky nim vůbec poprvé v historii sesterské zastoupení. Navíc v jednom sportu a na jedné lodi. Antošovi mají o cílech na olympiádě jasno. Tak určitě bychom se chtěli dostat do finále A, to znamená do 6. místa. Pak uvidíme. To je takový hlavní cíl, to finále A. Sestry Antošovy se kvalifikovaly na hry pod 5 kruhy přímo, když vloni postoupili do finále mistrovství, které se konalo ve slovinském Bledu. Po tom semifinále, které bylo tím klíčovým závodem, kterým jsme se vlastně v podstatě kvalifikovali, protože z finále už pak byly kvalifikované všechny posádky, tak to byla velká radost, protože to byl těžký závod. No ale pak po tom finále, kde jsme skončili 6., tak to bylo takový trošku zklamání. No. Obě sestry na sobě pracovaly do poslední možné chvíle pod dohledem jejich trenéra Josefa Lukše. Ten je trénuje i ve veslařském klubu Slavia Praha. Trenér Lukš dával děvčatům, jak můžete sami vidět, opravdu výživné tréninkové dávky. Budu úplně upřímnej, tam od Lenky, Lenka udělala letos strašně velký výkonnostní posun, asi takový, jaký by měla udělat v olympijském roce. U Jitky se úplně to samý nepovedlo, ale tam byly nějaký zdravotní problémy. Jitka totiž prodělala na jaře zánět šlach a tak si musela na nějaký čas tréninky odpustit. Trenér v upřímnosti pokračoval. Věří v úspěch, ale Jitka musí podle něho vypustit nějaké věci z hlavy. Musím to říct na rovinu, my máme v České republice 2 mistry světa. Jednoho tady vidíte, Ondru Sinka, který tady s námi trénuje, a pak máme Mirku Knapkovou. Rozdíl mezi nimi je takový, že Ondru Sinka už tady 6 let nikdo neporazil, kdežto tu Mirku Knapkovou Jitka několikrát. A vysvětlujte sportovci, že není lepší než ten. Prostě několikrát ukázala, že je lepší, ale nikdo nepřišel s nabídkou, aby reprezentovala na skifu, a myslím si, že to pořád v té hlavě má. Veškerá příprava jinak probíhala podle plánu a obě sestry se na nadcházející olympiádu těší. Nálada je ještě dobrá. Teď, jak jste mohli vidět v posilovně, tak občas jakože se tu potkáme i s kanoistama, takže je tu docela sranda. Taková parta dobrá, to jsme. Sestry Antošovy se poprvé představí v neděli 29. července v 10:30. Pro sportovní televizi a všechny fanoušky českého olympijského týmu Tomáš Lučkov.